Takže čus lidi, já vás vítám u tady tohle z toho videa. Tohle z toho video bude tentokrát ze hry Minecraft a bude to teda z parkour map, takže jdeme na to. Jako první na rozehřátí si dáme Mickey Mouse. Mickey Mouse. Tak, nevím, jak se to hraje. Aha. Škoda. Míško Klubík. Shit. Míška. Míška, Míška, hej, Míška Klubík. No. Co nejde? Aha. Jo, aha. Fuck. Míška, hej, Míška Klubík. Kurvo. Tak jo, takže já to asi teďka zrychlím, takže zatím čus. Jste mohli vidět zrychlené záběry, jak se tady zabijím. Nebude trvat dlouho a jdeme na jinou parkour mapu. Takže teďka už to ani nemá cenu zrychlovat. Protože já to tady teďka jakože přeskáču, tak teď to přeskáču celý, to je prostě už jasný. Tak teď no do třetice všeho dobrého. Pak, no nic. Jebu na to. Jak se to dává? Lomenou palevě. Jo. Jinak možná vám dám tady dolů do popisku videa. Zkusíme tady tohle. Odkaz na tady tenhle parkour, na tady tuhle parkour mapu. Co to je, ty kokot? Jak to mám vyle? Aha. Takže vy jsem někdy udělal video s váma, nebo spíš asi někdy se budu streamovat. Takže tak no. A jinak bych jsem vám chtěl poděkovat za neuvěřitelné zhlídnutí videí. Protože tolik videí za 2-3 dny pak není ani možný, jako aspoň pro mě, ale že já jsem za to neskutečně rád, moc si toho vážím. Takže děkuju za tuhle podporu a uvidíme. Možná si pak ještě zahrajem Bed Wars. Ještě uvidíme. Chtěl bych rozjet takovouhle sérii těch miniher. Takže tak no. Shit.
Jinak někdy možná bude video nějaký z LOLka, nebo streameček, nebo něco. Protože LOLko teďka hraju hodně. Hraju už docela dlouho. Nevím, jestli vám chci říct, kolik mám skinu, protože vy jste se mi smáli, že mám málo skinu. Ale já vám to asi řeknu. Mám Mecha Kha'Zix, Lucian Aatrox, pak Miss Fortunku, a to nevím, jaký je skin. A budu si kupovat RPčka. A budu si kupovat 9200 těch RPček. Takže budou nový skiny. A na Riven ještě zatím nemám žádný skin. Koupil jsem si Riven za IPčka. Čempy si většinou nekupuju za RPčka. Ale tak no. A koupím si za ty RPčka. Si koupím Riven, buď Arcade asi. Pak Yasuo projekt a pak Arcade Miss Fortunka. A pak počkám na nějaké speciální skiny. Ne na ty, který mají skiny, který mají hodnotu prostě RPček, ale skiny, který mají hodnotu pravých peněz. Třeba bratr má Korkyho. Ty kokos. Korkyho, který má hodnotu tak 13 000, takže no tak no. Dostal ho z Champion. Co si? Z truhlým poslal kamarád. Mu padl zrovna ten Korky. A jdeme zkoušet. Tak a lomeno lobby. Aha, já jsem napsal lobby. Lobby. A zkusíme zahrát Bed Wars. Jak tady se to vždycky seká strašně. Už tak, no. Pokud to bude volno. Tak půjdeme na tenhle. Tak. Wow. Tak, OK. Jdeme zatím. Já nevím, jak se hraje Bed Wars. Co mám tady dělat? Asi mám tady zničit asi nějak ostatní posele, ne? Seru na Bed Wars. Pále a vy. Kurva. What the fuck? What the fuck? Ah! Le Arve. Ty vole. No nic, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak dejte like, pokud ne, tak dejte dislike. A já se s vámi budu těšit do dalšího videa, takže zatím čus.